Zdravím všechny, vítejte v další Piano Talk Show, jsme rádi, že se díváte a mým dnešním hostem je Tomáš Bednář. Dobrý den. Tomáš. Dobrý den, ahoj. Tak, dneska se budeme bavit o výuce a o angličtině a možná i o dalších jazycích, to uvidíme. Každopádně pojďme začít, jak jsi vlastně ocitl tady v téhleté oblasti. Tvůj první projekt, jestli byl teda první, tak se jmenuje TELP. Pojďme představit TELP. TELP neboli Teachers Help, takže je to vlastně taková spojka a je to administrativní systém, který má právě že všem lektorům na volné noze, co jsme si definovali, ulehčit jejich práci, hlavně administrativu, protože protože já jsem sám lektor a sice všichni říkají, že jsme za to placení, ale opravdu jako my bychom radši chtěli učit a dělat méně administrativu a na trhu, nejenom na českém, ale i na celosvětovém není žádný jakoby takový systém, který byl zaměřený čistě na ty lektory, protože ta skupina je taková hodně, k ní se špatně dostává marketing, tak jsme si řekli, že něco zkusíme vytvořit vlastního, aby se lektoři mohli sami fakt jakoby jenom zaměřovat na tu výuku a tu administrativu. Právě tím TELPem, který to všechno řeší na jeden klik, měli cajk. Měli vyřešeno, mohli se věnovat tomu důležitému a nemuseli složitě papírovat. Jo, aby nemuseli papírovat, nemuseli se starat o faktury, nemuseli se starat o e-mailing, o posílání firmám, studentům. Prostě aby tohle všechno na konci měsíce ten TELP krásně vyřešil automaticky sám. Takže vlastně ten uživatel nebo ten lektor jenom mu přijde ohlášení konec měsíce, ukončete svůj měsíc, a on to teda jedním klikem ukončí a jestli chce, tak se to samozřejmě může zkontrolovat. Ale pak, když už to má zaběhlý, tak on fakt jenom potvrdí a všechno se rozešle samo a pak se může zase těšit na další měsíc. A nemusí ztrácet fakt jako třeba 4 hodiny na konci měsíce jenom tu administrativou, což většinou oni dělají o víkendech nebo v pátek po poslední lekci. No. Takže takhle to už je. To asi nikdo nemá na takové papírování, tak to už právě je jako velmi záslužná věc. No a teď přichází ale nový projekt a jmenuje se Kreativní slovník. Ano, Kreativní slovník, on vlastně byl i celkově součástí toho TELPu, který vyhrál tady v Olomouci tu podnikavou hlavu letos na jaře. A tam vlastně po roce se už tenkrát ptali, ano, je tady super administrativní software, co takhle ho něčím naplnit, protože děláte angličtinu, nechcete udělat ještě nějaký ten software nebo ty data pro výuku gramatiky, pro výuku slovní zásoby. Já jsem jim prostě řekl, že už jo, že už na tom pracujeme, je to gramatika kreativní, je to kreativní slovník, což vlastně připravujeme, abychom ten TELP měli čím naplnit a mohlo se nám z hlediska i marketingového lépe dostat na trh. V čem to spočívá ten kreativní slovník? V čem je jiný než klasický slovník, který si koupím, otevřu, mám tam slovíčka? Tak o co vlastně jde? Co je ono vlastně, když se budete chtít naučit slovíčka na jakýkoliv jazyk, na jakýkoliv téma, tak máte spoustu možností, ale v základě buď si můžete koupit nějakou učebnici, která má třeba, řekněme, 100 témat, ale ta učebnice má 4 díly. Takže to jedno téma, které se vy třeba teď aktuálně potřebujete naučit, tak je v těch 4 dílech. Začátečník, mírně pokročilý, středně pokročilý a pokročilý. Což mě osobně jakoby vadilo, že já jsem se začal učit anglicky v Anglii, protože na střední a na základce mě to moc nebralo. A tak tam jsem právě zjistil tenhle problém, že já jsem chtěl, protože jsem v Anglii, tak jsem potřeboval třeba 10-15 témat. Ale jakoby vědět od začátku až úplně po rodiláka. A já jsem si musel koupit ty 4 knihy. A to mi právě došlo to, že... Jasně, takže vlastně to, k čemu teda dochází, je to, že já jsem začátečník a teď se učím třeba, já nevím, zvířata nebo prostě něco okolo toho. A druhý rok se to učím znova, jo, ale o 10 slovíček navíc. Přesně tak, to je vlastně to, z čeho... Ale nikde to jakoby není najednou. Nikde to není najednou, to je právě to, co já jakoby vidím, protože systém jakoby školní je takový, systém v jazykovkách je takový a systém nakladatelství je takový. A i online kurzy jsou takové, protože všichni prostě to trošku zpomalují, podle mě zpomalují kvůli prostě finanční stránce.
natáhneme to, rozdělíme. Takže čím díl se lidi budou učit, tím víc nám budou platit. Je... Za mě já mám takový, opravdu je to tak? Za mě já mám takový pohled, protože když člověk opravdu něco chce, a já osobně ze zkušeností já jsem se naučil anglicky za asi rok. Fakt jako o ty 3 lety jsem se posunul, protože jsem chtěl. Pak jsem potkal jednu paní v Německu a ona se mi řekla, já jsem se naučila anglicky nebo německy, protože byla v Německu, potřebovala se naučit němčinu za 7 měsíců. Ono to opravdu jde, ale potom musíte mít jednak tu vůli, odhodlání a hlavně ty kvalitní materiály. A ty kvalitní materiály v dnešní podobě jakoby takový nejsou, protože jak jsem řekl, buď si koupíte učebnici, ale musíte si koupit 4 díly, nebo jakoby kurzy. Pak si můžete koupit nějaký slovník a většinou máte 2 slovníky, buď abecední, což jakoby... No jasně, nemůžu začít u A a za 3 roky skončit u Z. Že? No, přesně tak. A nebo potom spoustu lidí říká, že vlastně to, co my teď vytváříme, že už existuje v podobě obrázkových slovníků. Což jakoby já říkám úplně narovno, samozřejmě ano, něco tady takového existuje, jenomže když si podíváte, tak ty obrázkové slovníky jsou většinou jenom pro děti a většinou obsahují jenom podstatné jména. A kdyby jazyk stál jenom na podstatné jména, tak řeknu, OK, je to už vydělané, je to vytvořené, je to super, ale takhle my vlastně chceme jít trošku dál, takže my pracujeme s tím, co všichni už znají, alias brainstorming, anebo myšlenkové mapy Tonyho Buzana a tohle právě, že my se snažíme ještě udělat lepší tím, že vlastně to posouváme o tu jednu kategorii výš tím, že na každý slovíčko se snažíme napsat a vytvořit okolo něj takzvanou slovní mapu se vším, co ten člověk o tom všechno potřebuje nebo chce vědět. Můžeme dát nějaký příklad třeba? Můžu vám například, my jsme teď vytvořili, řekněme, nějakých asi 20 základních map, a jedna mapa byla třeba jenom o vajíčku. Takže vlastně my jsme tam vzali to, že na to vajíčko jsme napsali samozřejmě část mapy bylo to vaření. Jenomže tam bylo to vaření, že potřebujete pánvičku, od toho potom smažíte a pak je to smažený. Jo, nebo máte vařit, vařené, uvařit a tak dále. Takže vlastně tam pracujete s tím kořenem slov. To byla jedna část, jenom to vaření, ale pak tam byla ty části vajíčka a hlavně další část, která je hrozně zdlouhavá na vyhledávání, jsou ty idiomy, takové ty fráze jako padají kočky a trakaře. Jo, nebo je podobný jako vejce, vejci. Přesně tak. A tohle jsou ty frázy, které právě každý jazyk má svý a my to právě, že dáváme do té jedné mapy. Pak jsme udělali třeba banán a tam jsme udělali, z čeho se banán skládá, pak vlastně, co můžete s banánem udělat, že ho můžete oloupat, pak si můžete udělat dezert, jo, že to je taková ta banana boat, taková ta obrovská atrakce na moři, anebo že to má i nějaký fráze, třeba top banana, když řeknete top banana, takže to je vlastně nějaký ten kápo místnosti, manažer, jo, a tyhle věci. A tom právě, že tím, že to je všechno spojené na to jedno téma, který vy teď se učíte, nebo ho třeba chcete na maturitu, nebo na nějaký pohovor, nebo na cokoliv načího, tak vy tam máte to všechno, co potřebujete na jednom místě, takže my se snažíme ušetřit čas a udělat to přehledný tak, aby to bylo efektivní. Jak rozsáhlá je ta jedna mapa, kolik třeba obsahuje výrazů? To potom si to asi záleží, ale kolik jako je, jestli máte nějak vyzkoušené, kolik je to vstřebatelné? Kolik je to vstřebatelné, tak vlastně my to potom trošku rozdělíme na 2 druhy témat, nebo na 2 druhy map. Jedna mapa je čistě mapa toho slovíčka, třeba ten banán, ale ten banán může být částí velkého téma, třeba ovoce a zelenina. Takže vlastně my jsme teď tvoříme obrovskou mapu jenom na cestování, což je třeba mapa asi o 1000 slov. Ale my to vlastně tu mapu dělíme na malé mapy, třeba jenom letiště, jo, zavazadla, balení, taxík, ubytování. Takže vlastně takhle, kdyby tvoříme mapy na témata, třeba cestování, to je obrovská mapa na třeba 1000 slov, ale potom jednotlivé mapy na ty samotné slova, a to je třeba mapa, řekněme, všeobecně 10 až 30 slov. To je vlastně, takže což je vlastně zvládnutelné asi během třeba nějaké jedné lekce. Určitě to se dá, takže my to vlastně
děláme tak, aby ten uživatel mohl plynule přecházet týden po týdni a třeba za měsíc to jakoby, nebo za 2 měsíce to celé cestování projít a být fakt jako profík v něm. Je to vlastně určené spíš pro ty studenty, anebo pro učitele, anebo pro oboje? Super otázka, to jsme teď právě řešili na takzvané mapě rizik. A pro nás jsme si takhle ověřili, že asi cílovou skupinou je samozřejmě škola, jazyková škola, nějaký firmy, které mají prostě interní vzdělávací systém třeba na angličtinu nebo na jazyky všeobecně. A na druhé straně to jsou samozřejmě veřejnost, ale veřejnost toho typu, to jsou právě ti uživatelé. Jo, takže ti studenti v základních, ve středních školách, ti studenti v jazykovkách, ti studenti, kteří studují angličtinu v té firmě. Takže vlastně tohle jsou 2 největší skupiny pro nás, ale samozřejmě potom je to i samotná veřejnost, ale to už je třeba veřejnost, která třeba nechodí do těch škol nebo do těch firm, učit se tu angličtinu, ale třeba po vlastní ose se připravují na nějakou mezinárodní zkoušku, nebo prostě ví, že příští týden oni jedou na nějaký cesták, když řeknu do Londýna a potřebují prostě si procvičit nějakou inženýrskou angličtinu zaměřenou ještě na třeba nějaké další technologie, tak vlastně, jestli máme tu mapu, tak oni si můžou u nás v té databázi vyhledat a připravit si tu slovní zásobu na to, co oni potřebují. Mně přijde, že to musí být vlastně neuvěřitelně pracné obsáhnout celý svět, protože těch předmětů, věcí, témat, slov jsou neuvěřitelné množství. Tak jak se s tím vlastně chcete popasovat? Tam to spousta lidí řeší vlastně, že my chceme vytvořit něco takového obrovského, tak my na to odpovídáme, že my jsme si vzali po naučení, jak to udělala Wikipedie. Protože vlastně Wikipedii oni měli taky předtím obrovskou vizi, že udělají největší encyklopedii, kterou budou tvořit na odborníci. Ono to nevyšlo, protože oni neměli pořád čas ty odborníci a pořád oni to hlavně píšou hrozně odborně. A oni to pak nakonec udělali tak, že udělali základ, 4,5 tisíce nějakých zaměřených článků a potom to dali do světa a světě dělej si, co chceš. Pracuj si s tím, vytvářet další. A to je právě náš cíl taky. My chceme vytvořit do příštího léta 400 takových map zaměřených na maturitní témata a díky tomuhle potom to takhle rozpostat a říct světu o tom, že tady vzniká nějaká největší databáze na světě slovních map na výuku cizích jazyků. A takhle vlastně my si to už si dílíme s lidmi z celého světa, už nám píšou lidi z Facebooku, že prostě já bych to chtěl překládat do španělštiny. Takže už máte globální, už se vám vytváří jakási komunita. Takové malinkatý buňky, takový malinkatí spiklenci se nám jakoby už takhle trošku ozývají, že by nám v tom chtěli pomoct, protože 90% lektorů jazykových buď používají brainstorming nebo ten mind mapping, to je hrozně prostě podobné techniky a to je právě to díky tomu, že oni to znají, používají to, protože ví, že to je efektivní, ale nic takového neexistuje pro ně, pro ulehčení života. Já bych chtěl bavit se o tomhle tématu, většinou to vypadá... Taky možná ne každý lektor umí malovat, je? To taky, ale to už není problém toho lektora. Ten lektor chce mít prostě jednoduchý život tím, že chce si mít materiály kvalitně, na jednom místě, pro sebe i pro ty studenty. A to, co se týče té slovní zásoby, tady není. Protože všichni jsou takový trošku v takovém tom světě, že musíme to dělit na úrovně. My to právě ty úrovně boříme. Tak super. No tak jo, tak já přeju teda mnoho úspěchů s kreativním slovníkem. Děkuji. Doufám, že bude za chvilku po celém světě rozšířený. A díky moc za rozhovor. Děkuji. Naschledanou. Děkujeme, že se díváte, tohle je Piano Talk Show. Pokud se vám rozhovory s našimi hosty líbí, tak je všechny najdete na našem YouTube kanále. A jinak budeme velice rádi za veškeré reakce, komentáře pod videem, můžete nám dávat palce, doufáme, že hlavně ty nahoru. A jinak si zapněte odběr našich videí, abyste žádné nové nezmeškali. Jinak Piano Talk Show je tady pro vás každé druhé úterý.